Teďka jsme tady hrál po třetí a dvakrát jsem tady prohrál, jednou remizoval, no ale zase to bylo, se dá říct, že prostě ta hra je vyrovnaná, nebo jsme víc nadrželi balon, měli jsme víc ze hry, ale prostě na to se nehraje, no tak to prostě na to se nehraje a Liberec nám byl efektivnější ve vápně, dal nám tři góly a my jsme nedali žádnej, no nic jsme tam nedotáhli do konce. Jak moc důležitý byl pro vývoj toho zápasu ten první rychlej gól? Tak já bych řekl, že zase tak úplně důležitý to nebylo, protože my jsme se pak dostali do hry a vlastně do konce poločasu jsme Liberec zatlačili na jejich vápno a hráli jsme, vlastně hra byla v naší režii, nepouštěli jsme skoro, měli tam pár breaků, ale jinak jsme do něčeho nepustili a spíš jsme hráli my, ale nic jsme, jak říkám, no nic jsme tam, žádná střela nebo nějaký centr, nic se prostě nechytlo a proto jsme prohráli. Žije to nějak v kabině ta statistika? Že tady, že vlastně Liberec všude vyhrál, ale prostě v Liberci ne? Tak se víme o tom, že tato statistika je, že jsme tady ještě nikdy nevyhráli, trenér je za Blonce, ten to taky prožívá vlastně ještě asi víc než my, protože ten tady i za Blonce hrál, teď ho trénuje, takže to je velký jablnečák a my i pro něj jsme chtěli prostě ten zápas zvládnout, ale bohužel se to nepodařilo. Na hře venku tři zápasy, tři prohry s kolem 0-8, to znamená, to je docela hrozivý na nulu teda, čím to je? Tak jako sám dařilo, no, je to jako dařilo, no, jako dneska jsme, musím říct, že dneska jsme poprvé byla ta hra v poli, dá se říct jako jakž tak, jak jsme si řekli, tak jsme chtěli hrát v poli, ale prostě to 0-3 to skončilo, no a to vypovídá o všem, no. Že jsme nebyli, chybí nám důraz v našem vápně i soupeřově vápně, bych řekl. Jste mluvil o tom důrazu, tak jak k tomu přispívá to, že hrajete venku vlastně, že jako je to hodně v hlavách, že jste v cizím prostředí, že tam nepředvedete to, co doma? Nevím, jako dneska si myslím, že jsme měli i takový jakoby tlak, jak máme doma, že tam ty centry jako lítaly, že jsme měli dost prostoru na ty centry, že tam ty balony chodily i střely byly, ale prostě jsme tam nic nedotlačili, nebo i trošku štěstí, bo já nevím, aby se to k nám nějak prostě halus dostalo a my to tam dokopli, to tam prostě nebylo a se nás dělat. No teď hráme ve čtvrtek, jak říkám, v Boleslavi, tam budeme chtít uhrát dobrý výsledek do odvety a pak máme Teplice.